Tak stojí takhle pracovnice v Perlovce a přijde frajer a ona, nechceš? A on, no tak klidně, no. A ona, kolik máš peněz? A on, mám 200. A ona, to ne, to tak orálek. A on, no tak jo. Tak si sedne na popelnici, zvedne sukně a on, Ježíš Maria, teď máte filcky. A ona, co chceš za 2 kila krevety? A pochůzkáři, jak jdou splavený vedro v létě a tírají si pot a teď jdou a tam výkop a ty kopáči se tam opalujou, zapíchlí lopaty a ten jeden. Ale ty mají život. A ten jeden. Jste se měli libučit.